Dobrý den, jmenuji se Helenka. Než jsem se narodila, doprava v Budějcích prý byla příšerná. Všude zácpy, červená zmatek, chvílení brzd, houkání a nadávání. Městem se zkrátka nedalo projet. Hordy zprava, hordy zleva, až se z toho hlava točila. Jít pěšky. To byl nejrychlejší způsob, jak se dostat z jednoho konce města na druhý. A cesta z města, učiněné peklo. Pořádný asfalt končil brzy za branami města. Dnes by pohled na človíčka vláčejícího loďku vzbuzoval smích či rozpaky. Jak je ovšem vidět, tehdy to bylo zcela běžné. Vysvětlení je prosté. Zde se jedná pravděpodobně o nešťastníka, kterého neodkladné pracovní záležitosti přiměly opustit město. A to byla noční můra každého cestovatele. Za městem nebyly silnice buď vůbec, anebo ve strašně zběrovaném stavu. Dnes se to zdá absurdní a nepochopitelné, ale dříve se místo dálnic budovaly přístaviště a místo odpočívadel přístavní mola. Bylo tedy logické, že se plavba po Vltavě do Prahy jevila jako nejschůdnější řešení. Ale převoz dopravního prostředku k řece byl často namáhavý. Byly to skutečně těžké doby a ne každý měl to štěstí vlastně takovéto moderní ultralehké plavidlo. I pro nejostřílenější lodivody pohyb z lodí po ulicích skrýval určitá nečekaná úskalí. Stejně tak se s neblahými projevy mohla ozvat i konzumace bufetové stravy. Nástrahám města a cestě za jeho hranice se tak většinou rozhodli čelit jen ti nejodvážnější optimisté. Ale i ti, stejně jako ostatní chodci, mohli narazit na nepřekonatelnou hranici běsnícího městského provozu. Jakmile jste ale zvládli i tuto poslední překážku, vašemu putování do Prahy již nic nestálo v cestě. Ale tím všechny trampoty teprve začínaly. S přibývajícím počtem tonoucích poutníků však lidé začali přemýšlet. A jednou dostali rozum úplně. To pak v roce 2010 ve volbách hlasovali pro pana Jiřího Štěpánka. A dokud neumřeli, žili si spokojeně a šťastně.